Čaute lidi, vítám vás u mého prvního videa, udělám z toho sérii, s Happy Wheels. Takže jdeme na to. Dáme si třeba Portal Freedom. Já tu hru znám od hodně let's playerů, ale už nevím. Oh shit. What the hell? Ne. Já se... Ty jsi magor! Ježiši, pokud tuhle mapu dám, tak se asi pokadím. What the hell? Oh shit! To není možný ani, že to tak skvěle. Jo, dobrý, ještě to dáváme, v pohodě to dáváme. Jo, dobrý. Oh shit, hej, pokud to dá... Díval jsem se na Hoggyho a na všechny ty dobrý let's playery. Jo, to ještě dáme. Ne. Já jsem vyhrál. Tada! OK, jak si tu menu. Oh shit, to jsem pokadil. Takže tak, půjdeme dolů. Hotel. Takže zkusím to. Pokud tam bude... zase tady to ten. Ne. Takže na to se... Aha, právě jsme se vysrali a... Ježiši. No, dobrý den. Ale. Ta paní... Paní, se sedněte. Výtah. Okay, no generals. What? Jo, dobře jsem to dal. Tak. A dobrý den. Oh shit! Ne. Já jsem s ním nic nedělal. Nebude konec. Já se utopím. Balonek. Na balon. Aha. No tak jdeme balon, motherfucker. Vyhrali jsme kolo, yeah! Run, human, run. Zkusíme to. Jo, to mám rád, to mám úplně rád. Toto byla moje nejoblíbenější mapa, takže se na to podíváme. Když jsem byl malý, tak jsem se na to díval, takže no, hrál jsem to, ale prostě já jsem tuhle mapu úplně miloval. Jako, že by jsem s ním měl něco, jo, ale no, já jsem tak rád. A pokud mi neslyšíte zvuk, tak pardon. Takže Cannon Town nebo Chimbom Forest. Ale Cannon Town Forest. Mě nezajímá nějaký forest. Foreste. Počkej. Aha, to asi mám tohle. Dead. Co jste to pro boha udělali? What? Fire! Ale ještě žijeme. Hýbeme se, takže v pohodě. No takže zase podívaná. Jdeme radši pryč. Ne, to je... Já jsem blbej. A jak jsem říkal už... No, říkal jsem to, že rozjedeme tuhle sérii
plném čase. Nebo jak tomu tak říkám. A takže ještě jednou. No Papagoja si určitě nedáme. Takže dáme change character a dáme si produkt se synkem. Ale tatínku, teď to není zábavný park, drž hubu. Takže dáme, ne. Fuck. Tak by to asi nešlo. Takže exit menu už. A to jsem myslel, že to bude dobrá hra. A prosím, vytvořte mi tam nějakou tu mapku. Budu moc rád. Rob battle, motherfucker. Oh, my shotgun. Takže to bude nějaká sračka. Oh. Ta. Jdeme radši pryč. Takže rap battle, motherfucker. No konečně si dáme rap battle. A co máme tady jako dělat? Aha. Takže nic. A já nevím, proč tam nemám zvuky. Ale tam je 5. Rap battle, all shit. Ninja, oh shit. No to se jdeme na True Ninju. Já se podívám, kolik nahrávám. Papagoja, shit. Papagoja. No jdeme to ještě jednou. A restart level. Takže to musí být nějak... Aha, takže to očividně nepůjde. A podíváme se na levely tady. Boss level. Nejhry. Co? Hogi? What the fuck, já nejsem Hogi! Tak dáme to restart. Dáme restart. Oh shit! Ale tatínku, ty jsi takový gay nebo čo, jako? Ne, synáčku. Ne, nejsem gay. Fuck! Ale synáčku. No, počkat. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ne, tak si nasrte. Pokud se vám video líbilo, like, odběr a komentář. Takže, cus.